Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6602 linky L2 společnosti České dráhy ze směru Liberec, pravidelný příjezd v 8 hodin 22 minuty, který dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit.